Zdarec lidi, Mike Godwin je tady, páteční vlog. Vítám vás všechny, mrakérky, mrakéři, kuřáci, nekuřáci, exkuřáci, absolutně všichni. Pácek, pácek? Pácek, blázni mají svácek. Hele, úplně ze startu, první věc. Gratuluju Velké Británii k Brexitu. Skvělá věc. A doufám, že další spousta zemí jim půjde příkladem. Výborný. Radši mezinárodní dohody, než tenhle ten diktát, protektorát a kurňa čtvrtou říši. Amen. Druhá věc. Koronavirus. WHO, World Health Organization, vydala prohlášení o nebezpečnosti viru a bla, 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 bla. Dvě země Evropy už mají nakažený. Pozor na to. Češi milují paniku, skupují roušky ve velkém. Nejlepší objednat roušku z AliExpressu. A to se počítá. Mimochodem, zatím chřipka poměrově zabije víc lidí, než zabil koronavirus, ale v pořádku. Toť můj osobní názor. Uvidíme, jak dál. To jsou takový dobrý hlody. Jo, protože ono s tím vyvoláváním paniky, to není ve světě jenom tak. Protože svět paniku miluje. Česko paniku miluje. Hej, dneska jsem zase četl pod svým videem komentář, jak jsou nejasná složení likvidů, jak jsem já úplně vypatlaný jejich tyl a jak to škodí. Borec vůbec nic nevěděl o vapingu, totálně zero. Komentáře jenom to, že jsem idiot zaplacený. V pořádku, i to může být, máme demokracii. Máš právo na svůj názor, ale nechtěj po mně, abych s tebou za každou cenu souhlasil. Super. Takže, další takovej skvělej hlod. Kobaltové plíce. Přečteš si o tom, jak je vaping hrozně škodlivý, protože způsobuje kobaltové plíce. Kobaltové plíce je speciální onemocnění, bla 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 bla. Všecko. Odkazy dole pod videem, jak si dozvíte, co vlastně znamenají kobaltové plíce. A až úplně na konci téhleté rešerše tohohle článku je napsáno, že je to spojené s vapováním THC, pro které je potřeba mnohem vyšších teplot, než po spaření klasického likvidu. Super! No, takže zase se dostáváme k tomu, že veškeré problémy ohledně vapingu spojené s jakýmkoliv onemocněním jsou přímo úměrně napojené na THC. Boží! Ne, prostě je v tom pořádek. Tak to má být. Tak to má být. Varovat lidi. Varovat lidi, způsobit tu paniku a způsobit to, že budou lidi šílet a budou lidi říkat, hele, ten vaping je mnohem horší než cigarety, už to zabilo 20 lidí, ty vole. Cigarety v Česku zabili 18 000 za rok. Ne, zabili, ale zabijí 18 000 lidí za rok. Ale to nikdo neřeší, to je v pořádku. Stejný jako popcornový plíce, diacetyl. Že v jedné cigaretě je víc diacetylu, než v 60 ml likvidu. S klasickou buchtovou příchutí po staru, to taky nikoho nezajímá. Kašleme na nějaký výzkum, zakážeme to. Uděláme paniku, zakážeme to. No, takže kobaltový plíce, problém vyřešený. Kdo z vás vapuje THC? Čekají vás kobaltový plíce, dobře vám tak. Já bych se na to mohl vydlabat. Pro mě je elektronická cigareta opravdu supplement klasické cigarety, abych se zbavil dechtu, rakoviny, toxinu a bordelu. Nikoliv předmět toho, že jsem uchylnej idiot, který se neumí bavit, tak se potřebuje sjet, aby se aspoň trochu bavil. No jo, slova zraňují. No, na druhé straně FDA společně s ještě jednou organizací vydali prohlášení, u kterých řekli, že ani Juul, ani ještě nějaké zařízení vlastně nemůžou za vaping nezletilých, že je to právě problém toho, jak lehko se k tomu dostanou. OK, dobrý. Hele, v pohodě, s tím se počítá. Jo, následně WHO, WHO, organizace WHO, vydala prohlášení, že FDA neudělala nic pro to, aby zbavila mladistvé vapingu.
Hej, oni se tam prostě mezi sebou melou a nějakým způsobem potřebují ten ban zařídit. Já jsem tady, protože máme dneska fakt deštivý, takový divný, hnusný počasí, prostě typicky britský počasí, správná oslava toho Brexitu, zahučím na prodejnu a budeme pokračovat v suchu, OK? My jsme na prodejně, tamhle mám Luboše, zdarec, kámo. A vrátíme se k naší teorii, chaosu, k naší teorii paniky. Protože způsobit paniku je jeden z nejlepších způsobů, jak stádo tupých ovcí dohnat k tomu, aby dělali přesně to, co vy chcete. Jo? To je stejný se zbraněma v Americe. Dívej se, tady se střílelo ve škole, dívej se, tady se dělalo to, musíme zakázat zbraně. Největší sranda totiž na tom všem je, tak jak se zbraněma. Zakážeš zbraně, zakážeš možnost lidem se bránit. Jo? Takže připravuješ je o svobodu. Sorry, je to prostě tak. Na jedné straně, kdo není způsobilý mít zbraň, kdo neumí zacházet se zbraní, ať ji nemá. Ať první získá tu způsobilost, psychickou nezískáš. O tu bohužel jen přijdeš postupem času. A až se s tou zbraní naučí zacházet, ať si udělá kurzy. Lidem, kteří se zbraněma neumí, nemají o nich ponětí, nemají k ním respekt, do rukou zbraně nepatří. To je stejný jako idiotovi, který neví, co to je Ohmův zákon a nemíní ho respektovat, nepatří mechanika do ruk. Prostě tak to je. Ale na druhé straně ten, kdo s tím umí, kdo respektuje všechny pravidla kolem a drží se jich, tomu to splní ten požadovaný účel. A o tom to je. Jenomže v tu chvilku, kdy vezmete lidem zbraně, znemožníte jim se bránit. V tu chvilku, kdy vezmete lidem vape, vrátíte je zpátky ke klasickým cigaretám. A o tom to je. Jo. Já jsem se teďka potkal s nekuřákem, což bylo výborný. Pro mě skvělá zkušenost. Byl jsem v Praze, tamhle. S Patkinem. Byli jsme v Praze. A největší sranda na tom byla, že já jsem jel Uberem tam i zpátky. S Lubošem jsme jeli tam, potom jsme jeli každý zvlášť zpátky. Hodinový rozdíl, protože jsem ještě něco řešil. A já měl jsem řidiče Uberu, vysokoškoláka, který... No jsme se tak dali do řečí a fakt jsme kecali celou cestu. A dostali jsme se i právě k vapingu a k videím a ke všemu, k tomu se prostě člověk dostane. Že jo. A on mě říká, hele, proč ten jako smrdí jak pochcaná sláma? Já jsem nekuřák, ale tohle je hrozný. A říkám, no a jsme tam. Jo? Takže... Proč? No to je jednoduchý. Protože. Protože tak prostě vymysleli. A je jenom problém lidí, že se s tím třeba smíří. Řeknou, my to teda budeme užívat, co už jinýho. Je problém lidí, že se neinformují. A teď nebudu řešit nějaké své video, to je úplně fuk, jo? To je prostě amatérský video s amatérským názorem. Proč bych to já nevzal do huby? Ale budu řešit opravdový výzkum, vys profesorka Králíková třeba, jo? Která opravdu je proti IQOSu a proti GLO velmi zaujatá. I na mém videu jste si mohli všimnout u GLO, že byl nažloutlej filtr, což znamená dehet. Jo? Nějaký malý množství, ale je tam. Což je všecko prostě obrovský problém. A teďka si vezmeme v potaz, že se tlačí na vaping, že je škodlivý. Že se neví, co v něm je, totální nesmysl. Neví se, co obsahují náplně. Hele, kdyby se nevědělo, co tohle obsahuje, nebo tohle, všechno. Hele, tak můžu v pohodě prodávat kokain. Úplně s ledovým klidem. Můžu prodávat cokoliv, protože se neví, co v tom je. Ono se ví moc dobře, co v tom je. Musí to mít bezpečnostní listy, musí to mít prokázané složení, musí to projít laboratorními testy, musí to projít testy složení, musí to projít spoustou různých testů a spoustou různých registrací s prokázáním složení do poslední víceméně molekuly. Jinak vám za to buď to Evropská unie, anebo přímo daná země vypálí takovej flastr, že nebudete chápat, která by je. A každá země chce mít svý vlastní. A to je další věc. Pro každou zemi musí být ten bezpečnostní list zvlášť. To znamená, je prima, že třeba některé likvidy mají italský bezpečáky, když se vyrábí v Itálii, ale bohužel tenhle ten bezpečák je v Česku neplatný. Takže nová legislativa a znovu celá procedura a jedeme. Jo? Proto třeba, když jsem se teda bavil s Alfa Liquidem, tak jsme řešili, jestli mají český bezpečnostní listy. To byla podmínka pro jejich cestu na trh. Máte český bezpečnostní listy, budete je mít?
Tak proto se semka Alfa Liquid nedostal. To je jediný problém. Jo. A teďka si vezmeme v potaz, že nejčastěji, hej, to je argument, který mohl fungovat před 8 roky. Nevíš se, co v tom je? Ty vole, jasně. Hele, je to sloučení na savá, kokainu a brzdové kapaliny, vole. Rozumíš? Což jsou ale ochotní vám říct sakra v médiích a sakra tomu lidi věří. Jo. Brzdové kapaliny. No, brzdová kapalina, jasně. Nemrznoucí směs, brzdová kapalina a podobně. Do toho Česká televize řekla, že v tom je ten, co ho šňupou borci, ten do pytlíku a... No, toluen, ty vole. Jo, a teď si vezmi... Ano, samozřejmě, v jistým extrémním případě lze ten toluen z toho získat, ale musí se sakra snažit a se sakra starým typem elektronické cigarety a sakra to přehánět. Ani ne tak se starým typem elektronické cigarety, jako se starým typem atomizéru a napálit do něho totálně extrém. Pa, tam dojde k chemické reakci. Ovšem, to je v dnešní době jaksi vyloučeno, ale jako argument na lov čarodejnic to stačí. Toluen. A možnost. Brzdová kapalina. Hele, každý, kdo si... Ta možnost tam dneska není. To bys musel být... Hele, to bys do tohohle musel vypálit 20 voltů. Což ti nepovolí ani zařízení. A nepovolí ti to ani zdravý rozum, že dostaneš takovej dráhy. Zapálíš vatu a všecko. No a právě v tu chvíli dochází k té chemické reakci. Jo. Což je prostě nesmysl. Kdo si z toho potáhne, ty vole? Možná tak golem, protože je hliněnej a blbej jak dlabany necky, ty vole. Rozumíš? No a teď si vezmi, že všechny tyhle ty argumenty jsou nějak získané, ale už nejsou podpořeny svou funkčností. Já můžu být schopen vyloučit třeba i zlato z olova, ale aby to mělo nějaký význam a bylo to relevantní, potom to musí jít v 9 z 10 případů, ne v jednom z milionů extrémních případů se šancí 50 na 50. Takže vlastně v jednom ze 2 milionů případů. Jo? To je to. To je ten obrovský problém. A to jsem ještě střelil kravinu. To nesmí být šance, jakože vyhraju loterii, jednak u několika miliardám. To je prostě blbost celý potom. Jo? Ale ty argumenty pro lidi už jsou daný. A tuplem pro ty tupý ovce, který se nemají nic si dál přečíst, podívat se, nastudovat si, ale budou argumentovat, neví se, co v tom je. Je v tom toluen, je to škodlivý, kouříte brzdovou kapalinu, hele, cigarety jsou mnohem lepší. Tak jo, hele, ať si to ty lidi myslí. Ať si to ty lidi myslí, klidně, ať si kouřej cigarety, ať si umřou na rakovinu, mě to úplně fuk. Ale jak to pro boha, necpou lidem kolem sebe jako světoplatný názor, když to je absolutní nesmysl. Jo. To je fakt, ale úplně stejný, to se prostě jenom vyvolává panika. Děti kouří. Nobody gives a fuck. Nikoho to nezajímá. My jsme taky kouřili, ty vole. Ale za školou. Někde za barákem nebylo nás vidět, chraň pán Bůh, aby jsme přišli za nějakým dospělým, ty vole. Žená strávu a uvedl jsem, že se to zamaskovat, co to nejvíc šlo. Větvičku ze stromu chytí ten vajglík, ty vole, rozumíš? Ale chraň pán Bůh, aby přišel za dospělým a zeptal se ho. Hej kámo, no to ještě, to je úplně jiný level, to je jako, že po mě náctiletí. Žebrají na Instagramu, vole, nějaký vape, jestli bych jim něco nedal a proč jako bych to vůbec dělal, že? Tak, abych přišel za dospělým v tu dobu, kdy mě bylo nás, což jako Šemík byl, vole, štěnětem ještě před reinkarnací do hříběte a do koně, jo. Aspiranta hnědý a černý uhlí. Dobrý den. Tak chraň pán Bůh, abych přišel za dospělým a řekl, hele, kámo, jsou startky bez filtru lepší než startky s filtrem? Nonsense, jo. Paní chtěla poradit s logikem. Ale v pohodě. Hele, jo, dobrali jsme se z dárného závěru. Samozřejmě. Půjdeme od takových těch rage témat, od té paniky, že to zabijí, až někam úplně o kilometr dál. Lidi, já vám chci obrovsky poděkovat. Opět vám chci obrovsky poděkovat za podporu. Za podporu na Patreonu. Pro mě výborný, rozšiřuju svůj záběr, takže mimo sponzorování zoologické, který samozřejmě protáhnu o další rok, přidáváme sponzoring pro útulek penízky na krmiva měsíčně.
A mimo toho, ještě přemýšlím nad jednorázovým příspěvkem na nějakého hafana, kterýho tam mají prostě dlouhodobě a nějak se tam prostě podívat natočit z toho video. No. A chci vám zároveň s tím poděkovat za obrovskou inspiraci, protože v komentářích není výjimkou, že mi dáváte podněty na další videa, různé připomínky a tak dále, toho si obrovsky cením, protože to je jedna z mála absolutně skvělých cest, jak můj kanál může pokračovat, jak se může vyvíjet, a to díky vám. Díky tomu, jakým způsobem se spolu bavíme a co všechno vás napadne a podělíte se o to se mnou. To je prostě boží, to je velikánský, ohromně boží. No a potom tamhle Luboše máme, to je takový výstavní kousek. Mimochodem, ty děláš 10. února? Nevím. Mám pocit, že jo, protože teta Nikča dneska říkala, že Bohudík nebude v práci, protože přijde Petr Skála. Konečně ten zhnilej línej šutr přijde, pokud zase neudělá nějakou roznožku na schodech nebo nějakou duchaplnou číčovinu. Nebo se neproletí někam. Nebo prostě něco, viď Petře. Takže prostě přijede Piotr Skála. Ale vždy zdravíme, těšíme se na ten. Afo. Já už 2 roky čekám, až se, rogapůl čekám, až se uvidíme. Pokaži si něco udělal, když měl přijet. Mně to přijde, že on se se mnou prostě nechce potkat, no. Že on radši hodí tlamu ze schodu, než aby jel do té Olomouce, víš jak. Já? Ne, v pohodě, já ho mám kluka rád. Mně stačí, že se známe virtuálně a už se nás lidi děsí, ještě aby jsme se znali reálně, tyjo. No. A takhle se potkávám se spoustou lidí, což mě strašně těší. Jo, tady ochutnávky, Majku, mohl bych přijet na ochutnávku. Absolutně, pokud chcete na ochutnávku, nestýkte se. V pohodě mi napište, potkáme se, stukneme se. Tady posedíme, ochutnáme, skritizujeme a potom, až vypneme kameru, tak ještě pomluvíme. A ne jenom likvidy, ale všechny kolem, hlavně Luboše. No, to je právě proto Luboše pomlouváme. Za to jeho chování, za ten jeho přístup k tomu, tyjo. Ty prostě. Jo, a testuju. V tomhle atomizéru, což je Vega. V tomhle atomizéru, což je RDA 2.0. A ještě tam mám Squipa 7. Dobře, já to povytahuji, ať mi to věříte, že nekecám. Squipa 7. Teď mám na rozkvonku zase černý dvířka, protože dělám experimenty, ladím a tuním ty původní dvířka, vychytávám ještě. Prostě všude, ve všech svých atomizérech mám teďka nahozenou tu novou vatu carbon cotton, nebo tak nějak. What the fuck, you deserve the best? Nevíš, lachtám. Černozlatý balení, ta vata je strašně zajímavá. Do RDAček super. Ne fiberku, jakou fiberku, vole? Co to meleš? Máš ji tady, nemáš ji tady? Jo, tuhle. Holý koton, holý cyber koton, vole, cože? Podej mě to balení. Holý fiber. Prej. Karbon koton. Holý fiber. Holý fiber. Fiber tam je. Fiber tam je tam blátínko. Šnurka. Holý šnurka. A opět. Ta vata mě připomíná swag cotton, ale je taková hutnější. Je lepší. No nevím, jestli je lepší, to zjistím. Ale není swag cotton jak nadýchaný takový ten vatelín, jak kdyby. Jo? Tohle už je takový hutnější, víc na husto vlákna. V RDAčkách fenomenální. V RDAčkách mě to hrozně baví. Fakt to pojme hodně likvidu, jak je to hodně strukturovaný, pojme to hafo likvidu. Budu to zkoušet v RTAčku, jestli to proteče nebo neproteče. Ale do RTAčka zatím jedna z nejlepších, teďkom z těch nových, je ta cukrvaté anebo Golden Greek. Ale cukrvaté mám obráceně pocit, že jak kdyby hodně filtruje a strašně rychle se zašpiní. Ale je strašně jemná. Mně přijde, že právě to vlákno je u ní takovýhle krásně nadýchaná, jak třeba sorka, ale vydrží ho dost mým. Že jo? Že prostě ona se hnedka zabarví, třeba to jsem zkoušel v kapáku, jako saj jako ďábel. Saj úplně skvěle. Chuťově skvěla, ale 2 dny... Jo, ale já to mám, víš co? To nic úplně moc, ale jako na chutí to úplně moc není.
moc nemění, ale je tam něco, co prostě nevím proč, prostě zanáší se rychlejš. No. Jako třeba ta Vega, ta se instantně ozve, že chce novou vatu. To je jediný atomizér zatím, kde prostě já si vapuju, dobrý vape, dobrý jemtelko, chuťový, paráda, a najednou jak kdyby, pium, to spadne, chuť zero, vape, prostě jak kdyby se musel na toho vražně někde spaty, a je ti jasný, že musíš měnit build. Prostě... A i na délko. Úplně to stejný. Mě na délko tak moc nebaví. Já jsem ji osadil, ve videu vyzkoušel. Já jsem stejný efekt toho, že ona ta vata tak nějak jako kydne, a je v podstatě taková, jak kdybys zalil houbičku olejem. V podstatě nic se s ní neděje. Hmm. Prostě nevypařuje, není tam ta chuť, není tam nic. Přesně. Mimochodem, jak ty to hodnotíš na to DL-ko? Jako není to zlý. Akorát prostě ten krátký centerpin tam prostě dělá takový ten... Takový to něco, takový to bublavý, no. Prostě. Klochtadlo, vole. Prostě tak, jak jsem četl i recenze, jak se tady o tom bavili s Adamem, je to tam malinko slyšet. Jo, když tam prostě to přeskoumne člověk, zůstane to tam, je to takovej blbej zvuk. Ale jako mě to úplně tak srdečně úplně nevadí. Ale mě ten atomizér, atomizér fakt je úplně fenomenální. Já jsem říkal, já mám teďka Vegu a Sevna na MTL-ko. Seven mě fantasticky vykresluje tabákovky, ale tak utlumuje to okolí těch tabákovek. Když máš sherry tabák a všecko, víc vnímáš ten tabák a méně vnímáš tu sherry. Vega je přesně v obráceně, když máš sherry tabák, hodně vnímáš tu sherry, a pak v okolí ten tabák. Je to takový jako přesně na co máš chuť. Jestli chci víc ten komplex z toho likvidu, Vegu. Jestli chci víc ten surový zážitek z toho likvidu, Sevna. Tak, no a správně to mám v ruce. Budou ještě patronské myšlenky, samozřejmě. Je pátek, odebéřeme se do dílny a půjdeme pracovat na dřevěným tělu pro ne tenhle ten, ale druhý mod. Když se mě to povede, uděláme ještě jeden. A ten ještě jeden bude pro jednoho z patronů, konkrétně pro jednoho z démonů. Takže pořád tam máte akci. Když bude 10 a víc démonů, tak vyberu, samozřejmě každý démon nový dostane čepičku, absolutně bez debaty, a vyberu půlku démonů, kteří dostanou můj vapemat. Godwin's Vapeblock. Vapemat. 90x40 cm. A k tomu se pojí, že potom uděláme teda i to upravené dřevo pro jednoho démona. OK, pojďme dál, už jsme toho probrali hodně. Co ještě? Co bude za recenze příští týden? A vzhledem k tomu, že máme teď hafo novinek, co kdybychom se pustili do toho Crowna? Pondělí. Juvel Crown. Král je mrtev. Ať žije král. Dívej se na Luboše. Je tady na vyzkoušení. Luboš. Ne, Lubošův Crown. Žije hygiena. No, každopádně, hele, Crown mě potěšil. Fakt dobrý. Nebeský potěšil. Lepší než Caliburn. Jediný, co bych tomu možná jako dal trošičku jaký mínus, nejsem si úplně jistý, zatím jsem to neskoušel, ale ta 0,6 cartridge mám takový pocit, že se bude možná trošičku víc zahřívat. Po takovým tom, to asi bude. Častějším prostě potahování, jo, protože ten jedničkový odpor je na to úplně skvělý. To nastavení. Takže cartridge jsou 1 ohm a 0,6. 0,6. Aha. Ta jedničková nastavení vzduchu, prostě chuťově, fungování, všechno, prostě to naprosto skvělé. Jak dlouho ti vydržela zatím cartridge? Prosím? Jak dlouho ti zatím vydržela cartridge? Hej, mám to 14 dní, prodal jsem tam asi 3 tabákovky, prodal jsem tam i jackpota dokonce, jeden tán. Hustýho jako? 70 nebo pade na pade? Všechno míchám ze 70 na 30, takže zatím nemám absolutně jiný problém. A teď tam mám nějakou ovocnou, jahodovou kiwi. Mhm. Hej, naprosto fenomenální chuť na ovocní věci. Všiml jsem si, že to dává fakt jako, hele, toto je první tovární hlava, kde bych řekl, že se to ekluje, to pustí přes pisky vůbec. Já to řekni, ale to fakt už dospělo do toho stále. Ale je to prostě na tom levelu toho DIY vapingu, ty vole. Je to fakt dobrý, jo. Jako čumím, ty jo.
fakt normálně jsem nepochopil. Dokonce teda já se přiznám, já mám doma tripoda. Koupil jsem si ho v Praze na tom vejletu, jsem vám ani neukázal, nebylo jak, protože jsem tam toho měl hrozně moc. A hlavně hasrové jsou moje srdcovka, takže jsem ukazoval hasry. Každopádně mám doma tripoda a teď úplně se vším čistým svědomím. Na první build mě tripod chutnal hůř než tady ten crown. Testovačka s tímhle. Prostě, sorry, že to říkám. Bylo to tak. No a OK, a úterý, ať máme radost. Úterý konečně... Jarda 2.0. Chcete ho? Nebo chcete něco jiného? Kdybyste chtěli cokoliv jiného, pište do komentářů. Nemám s tím problém. Když budete chtít něco jiného, budete mi to hlásit, domluvíme se, vymyslíme. A kdo si se mě ptal, jestli udělám ten juvelácký skvonker? Tu skládačku, tu briketu, tu... Zážený kost. A hej, ona je, uděláme to přes příští týden, toho juvela, protože šel do skvělé akce. Takže na něho, myslím, že to je juvel, že? Ta Brixna, skládací. Nech si říká keca. No, prostě je to takový divný skvonker, hodně divný. Ale na druhé straně, hele, OK, proti gustu, žádný dišputát. A za tu cenu, za jakou je, to prostě jo. Takže uděláme přes příští týden. Jo, takže za 14 dní. No, lépe řečeno za 10 dní, tak, za 10 dní. Pondělí uděláme tady tu psychobrixnovou, máte to dole v popisku pod videem, tak se mrkněte, psychobrixnovou skvonkovací záležitost, která je fakt úplně miglá, tyjo. Ale hele, OK, jestliže to splní účel, může to být i hnusný, že to stojí pár kaček, hlavně, že to dobře funguje. Co si budeme vykládat? Nakonec Polok na hnusu založil celou svoji kariéru a veškerý svůj výdělek, takže nikdy neříkej nikdy. Never say never. Ever. Whatever. OK, uvidíme se ještě za chvilku. Dneska je to zase strašně dlouhý video. Mám tady několik desetiminutových vstupů, takže teď už vím, že jsem na půl hodině. Si budu za chvilku myšlenky jak celovečerák, tyjo. OK. Luboš, fajčí. Ještě jedna taková krásná věc. Když to dojedete do sucha, tak na tom je krásně cítit takový to, že ti to připomíná, máš sucho. Ano, to je pravda. Nestálý, nestálý platu, to je první věc. A druhá věc je, že okamžitě po 3-4 potazích nabíhá prostě druhá chuť. Okamžitě. No. Druhý. Třetí. No, už to tam je. A čtvrtý. A už to frčí. OK, uvidíme se za chvilku. A to je pro dnešek všechno. S Lubošem nemáte rozloučku na video, rozloučili jsme se sami, že jsme taky hodně řešili nějaký věci, budoucí i věci minulé. Každopádně bude víkend. Lidi, užijte si pohodu, relax, klídeček, brnkačku, vegáček. Hlavně žádný stresy a žádnou paniku. Hele, mějte se fajn, užijte si život. Hlavně nekuřte klasické cigarety a buďte v pohodě. A ještě jedna věc. Odebírat, lajkovat, sdílet, zazvonit na zvoneček. Je to pro nás obrovsky důležitý a udělá nám to velikánskou radost. Myslím nás, youtubery. Mějte se pěkně. Víte, na co se máte těšit? Pokud se chcete těšit na něco jiného, nebo prostě pokud máte jakýkoliv jiný požadavek, pište, komentujte, vymyslíme, nachystáme. To je pro teď opravdu poslední hlášení dne. Buďte v pohodě a do příštího týdne pravou nohou a ať se daří. Čau, čau, čau. Thank you.